Už jsem si vylíval srdíčko nad Kung Fu Pandou 4, zmínil jsem ji kocoura v botách a vonku a zatímco se mnoho lidí dívá jen na krásné obrázky, milou hudbu a to, jestli film překonal předchozí díl nebo je naprostým odpadem, je důležité poukázat i na příběh, myšlenku a realističnost v chování postav samotných. Čakec lidi, pokud jste o mě ještě neslyšeli, říkám si Darkrai a rád se věnuju tématům spojeným s lidským myšlením, chováním a psychologií obecně. Právě dokončuju bakalářské vzdělání v oblasti vzdělávání, nastupuju na magistra a skvělé je, že součástí toho je i vývojová psychologie, která se odráží i ve filmu, který si dnes naservírujeme. A já se vám předem malinko omlouvám, že neukážu mnoho konkrétních scén, protože je film venku teprve chvíli a nejsou často ještě dostupné. V hlavě byl jeden z těch filmů, které mi unikly. Pixarovky jsem moc nemusel, měl jsem vždycky spíš jen některé svoje oblíbence. Poprvé jsem jedničku viděl teprve až 2 nebo 3 roky zpět a okamžitě se mi z toho skvostu stal jeden z mých oblíbených filmů. Myslím, že jsem to naťukl i u Kung Fu Pandy, že to, co dělá filmy skvělými, je naše schopnost zžít se s hrdinou a postavami. Můžeme to nazvat dimenzemi postav, to, jak moc nám připadají jednotvárné, jednoduché, nebo naopak komplexní a, jak se dnes říká, relatable. A právě tohleto v hlavě zvládlo skvěle a když jsem slyšel o druhém díle, okamžitě jsem věděl, že na něj musím a tak jsem si okamžitě sehnal lístek na předpremiéru. Pro ty, kteří mají za to, že jde jen o animák pro děti, vřele doporučuji se podívat znovu a pořádně. A pokud umíte anglicky a zajímají vás i rozbory filmu z hlediska emocí a povah postav, kanál Cinema Therapy je celý o právě tomhletom. Je o studovaném psychologovi, co dělá rodinnou terapii a reaguje v volném čase na filmy. Jdeme teda na věc, ne? Začneme tím nejtěžším a tím je, o čem vlastně dvojka je, ale tak, abych vám ji nevyspoiloval. Pokud jste viděli jedničku, tak budete mít celkem dobrou představu a předpokládám, že jinak byste ani na tohle video neklikli. Ale kdyby náhodou, ve zkratce, film je prakticky děj v ději. Hlavní děj obou filmů se odehrává v rámci několika dní z pohledu holky Riley, zatímco se uvnitř její hlavy odehrává změť interakcí mezi jejími emocemi. A tady je to složitější, protože tenhle film nemá nutně jeden takový ten plot point nebo plotline, který proběhne a hotovo. Jednička byla současně o období mladšího školního věku, aka dětství, a o rozvoji charakteru emoce radosti, která se naučila, že je slepá a egocentrická a že není ta nejdůležitější. A dvojka, ta je jako z té dějové linky emocí velice podobná. Nicméně z pohledu Riley je to o pubertě, období dospívání a dalších věcech, jako třeba hledání sama sebe. Ale abych to řekl přesněji, je to prakticky o pubertácké krizi existence, kterou drtivá většina lidí zažívá. Když jsem na ní šel, doufal jsem, že autoři nebudou dělat blbosti, ale že se budou držet už stanoveného směru a jenom dějově navážou. A to se i stalo a jsem za to rád. Ne každý film musí nutně přinášet něco nového, inovativního a trumfnout svého předchůdce, i když se jim to tentokrát docela povedlo. Někdy prostě stačí, když se drží kvalitně položených kolejí a dá vám uspokojivý, často i nostalgický zážitek. Tak a konec bezpečnosti, teď začínají i spoilery. Prvně tu hodím zkrácené hodnocení těch hlavních aspektů jako animace, hudba a tak dále. Příběhově se už neměli skoro kam posunout. Za mě už jednička měla příběh 9 z 10 a upřímně nevím, co by muselo být lepší, aby to byla 10, takže teoreticky to byla 10, ale nechci být až moc simp. Jelikož se dvojka drží toho samého, přirozeně je to dějově taky, no, tak nějak podobné na té 9, 10 a tady bych tu 10 i rovnou dal. Důvodem je to, jak dobře zpracovali určité věci, jako chování některých postav a taky kvůli tomu, že se objevují odkazy na první díl, což mega oceňuju. Za mě by se tyhle dva filmy daly brát jako jeden jediný dlouhý film, ne dva separátní filmy. Tak dobře se drží daného příběhu, děje a tak dobře se člověk orientuje. Animačně jsem myslel, že už není jak přidat, animace je nádherná, pohádková a mega oceňuju kombinování různých stylů, které se znova objeví i ve dvojce. Nicméně jsem nečekal, že si autoři až tak vychutnají některé momenty a přidají prvky jako slow motion nebo zrychlení a kvalitní střihy pro podtržení emocí a akce. Nádherně to sedělo, akce během hokeje je prostě prvotřídní. A hudebně, víte, ono asi bude lepší, když si to sami poslechnete. Thank you.
Tohle je přesně ten moment, kdy stačí melodie, která je povědomá a navalí vám všechny ty vzpomínky na první díl a prostě i ukápne slzička. Andrea Dutzman se při tvorbě hudby překonala a když se zaposloucháte, krásně slyšíte děj filmu vyjádřený i v té melodii. Postavy se hádají, panikaří, neví kam dřív a hudba krásně doprovází. Jedna věc, u které si nejsem jistý, jestli jsem jenom zdála, anebo tam doopravdy byla, je ta úvodní ikonická znělka filmu. Přišlo mi, že ke konci se malinko pozměnila a že jsou slyšet další nástroje, jako elektrická kytara a některé další, značící různé emoce. Pro jistotu jsem si pouštěl celou znělku z jedničky a tam ten náznak už byl, takže nevím, možná to přišlo jenom mně, ale i tak se mi to strašně líbilo, že v té dvojce to přímo pustili. Na závěr ještě postavy. Oproti jedničce postav přibylo docela dost. Problém každého komplexního příběhu je, že budete mít x postav, které si málo kdo bude pamatovat jmény, takže byste se aspoň měli snažit zaujmout jejich chováním nebo zevnějškem. Jednička byla super v tom, že jste měli prostě Riley. To bylo hlavní jméno, které bylo důležité. Pak byly jen máma a táta a jednotlivé emoce, které se velice snadno pamatovaly, protože nám jsou přirozené. Jo, a pak tu ještě byla ta její kámoška, jejíž jméno si stejně nikdo nepamatuje a jo, bing bong, malem bych na něho zapomněl, chudáka, nejúžasnější postavička. Já přísahám, že když v jedničce umřel, fakt jsem málem brečel. Ta myšlenka za celou tou scénou je šíleně reálná a nám všem přirozená. Ve dvojce nastává ten problém se jmény. Máme tu 5 nových emocí. Úzkost, závist, nudu, stud a nostalgii. Relevantní jsou ale jenom 3 z nich, protože nostalgie se objeví jen párkrát a závist se skoro ve filmu ani neprojeví. Ale chci jen tak na okraj říct, že nuda byla prostě skvělá, úžasná postava, zábavná a vtipná. Dál 2 nové kámošky, starou tak nějak zakopeme a pak skupina drsňaček, ke kterým chce Riley patřit. Z nich je naštěstí podstatná jenom kapitánka a líbí se mi, že ostatní jsou prostě jenom holky. Člověk mega ocení chování postav, místy může vypadat až moc na sílu, ale když si to připodobníte k našemu vlastnímu chování, mnohdy se chováme stejně. Přeháníme, mlžíme, snažíme se vypadat hrozně drsně a cool, ale jsme často jenom šíleně trapní. Líbí se mi, jak se film věnuje lidskému nadměrnému analyzování chování druhých, jak řeší nadměrnou citlivost nebo zvýšené prožívání v rámci puberty, anebo to, jak si v mezilidské komunikaci nasazujeme různé masky, abychom vypadali co nejlíp, skryli naše nedostatky a ideálně se zalíbili ostatním. Fun fact, pro chování a vnímání jednotlivých postav si Pixar zajistil konzultaci od uznávané psycholožky Lissy D'Amour, doufám, že to vyslovuju správně, která dohlížela na jejich přirozenost. Ten kanál, co jsem na začátku zmiňoval, má celé video o předběžném promítání s autory, kde se přesně o tomhle baví. Když si tohle celé dáme dokupy, vůbec se nedivím, že se hodnocení hýbe a mírně i přesahuje 80%. Dokonce v době, kdy tohle píšu, má lepší hodnocení než jednička a upřímně, animáky to vždycky trochu odnesou, lidi jim hrozně rádi ubírají, jenom pro jejich občasnou střeštěnost a přijde mi dost nefér je srovnávat s největšími filmy historie jako Forrestem Gumpem a podobně. Zvlášť když třeba právě v hlavě nebo Kocour v botách jsou mnohem kvalitnější než drtivá většina ostatních klasických filmů, které vycházely v podobné době anebo které celkově kdy vyšly. Lidé mi občas říkají, že filmy až moc hrotím a že jdu až moc do detailů, že to prostě jsou jenom pohádky, že to nemám řešit a tak dál, ale z mého pohledu, když jste schopni pochopit ten skrytý význam, tu podstatu určitého chování, určité zprávy nebo myšlenky, tehdy pro vás ten film nabírá úplně nový směr. Tehdy už to, že Bing Bong v jedničce umře, není jen smutná chvilka, protože si to tak autoři řekli a my teďka máme brečet. Když se zamyslíte nad tou podstatou, že každý musí dospět a musí nechat dětství za sebou a že k tomu patří i ztráta imaginárních kamarádů, ztráta vašich hraček, života, na který jste byli zvyklí, tehdy se z toho stává skvěle promyšlená scéna, která prostě i rozbrečí. A skvěle to řekne ve dvojice Radost, ve druhé polovině filmu, souvisí to i s těmi maskami, o kterých jsem mluvil, je ve vypětí, neustále se snaží být pozitivní, až to nakonec neunese, a to v téhle ikonické scéně, kterou sdílela hromada lidí. Delusional? Of course I'm delusional! Do you know how hard it is to stay positive all the time when all you folks do is complain, complain, complain?
Jiminy, mother, loving toaster strudel. Po jejím výbuchu prohlásí, že to tak prostě asi je, že to asi patří k dospívání, že se lidé méně radují. Opět si můžete dát věci do kontextu. Život není jen o radosti a užívání si. V jedničce došlo i na další emoce a ve dvojce dojde na další komplexnější typy emocí, než jenom radost. Tak to prostě bývá a nedá se tomu vyhnout a už vůbec to nejde zazdívat a dusit uvnitř. Pokud jste mý obvyklí diváci, mohli jste si všimnout, že když třeba na někoho reaguju a kritizuji jeho chování, dost často se opírám právě o tento princip, kdy lidé očekávají jenom zábavu, užívání si a jednoduchost ve všem okolo, ale uniká jim jiné v životě důležité věci. A teď k různým scénám, ne v nějak určitém pořadí. Věc, která se mi na filmu mega líbila, je třeba naprostý chaos a zmatek, který v hlavě, pan intended, který prostě zanechá puberta. V jedničce je to představeno tak nevinně, prostě je světýlko, co asi dělá. Ve dvojice se rozblíká a nestane demolice kompletního velitelství emocí. To dělníci prostě nechají rozpracované a chování Riley je pak úplně zvláštní, aka prostě je člověk rozbitý, emoce jsou rozházené a v hlavě je zmatek. Nemusí to ale být nutně projev puberty jako takové, puberta je hodně nadužívaný pojem, ale tohle je prostě případ jakési ztráty identity, která se právě během puberty projeví. Je to jenom připodobnění, vtipná scénka, ale taková, která je extrémně pravdivá. Taková menší super scéna je, když Riley s kamoškami jedou na soustředění a navzájem se hypnotizují pohledy a snaží se uhádnout, na co jedna nebo druhá myslí. Je to typický příklad překombinovávání myšlenek a možných scénářů. Později film adresuje podobnou scénu, která se ale odehrává jen v hlavě, kdy úzkost nechává představivost a myšlenky vymýšlet co nejhorší scénáře, aby Riley motivovala a nutila k výkonu pomocí strachu. Je to prostě přehánění za účelem vymýšlení toho, jak něco dopadne a nikdy nám to neprospívá. Popravdě, já sám jsem v mnoha případech začal aplikovat něco, čemu ze srandy s ostatními říkáme automatické postoupení na předposlední stupeň vypořádání se s životními situacemi. Takže ve zkratce, v psychologii máte několik stupňů toho, jak se vyrovnává člověk se špatnými zprávami nebo negativními zkušenostmi. Máte tam popírání, depresi, vztek a jedním z těch stupňů je prostě přijetí nebo smíření se. Když upustíme to nadnesené připodobnění k drastickým scénářům a necháme pouze tu myšlenku smíření se s nějakým výsledkem, nechá to člověka mnohem klidnějšího. Často se mě lidi ptají, proč nejsem nervózní? A já jsem mega nervózní a často, ale prostě se smířím s jakýmkoliv výsledkem a rozhodnu se, že řešit to a starosti si budu dělat, až bude po všem a až budu vědět, jak to vše dopadne. A tohle shodou náhod odkazuje na několik dalších scén ve filmu, včetně závěrečné scény, která má otevřený konec. Riley čeká na zprávu o tom, jestli ji přijali do týmu nebo ne, a emoce za ně řeknou, že ať bude výsledek jakýkoliv, prostě to přijmou a vezmou to v pohodě. Pak se Riley podívá do zrcadla, zazvoní telefon, přečte si zprávu a usměje se, ale vy nevíte, jestli ji teda vzali a je šťastná, nebo ji nevzali a prostě to přijala jako vyspělý člověk. A hopem k další scéně, nebo ne scéně, ale směsi různých scén, které vedou k tomu samému. Riley je na sebe prostě tvrdá. Úzkost převezme kontrolu, jak i v našich životech často umí, a nutí ji se přemáhat, přepínat, být akční a dělat hrozně agresivní a spontánní nerozumná rozhodnutí. Výsledkem je záplava emocí a panický záchvat. Panické záchvaty jsou dost konkrétní věc a mají různou podobu u různých lidí. Někdo je prakticky ani nezažije za celý život, ale občas se stane, že vás pohltí až tak, že začne hyperventilace, tedy zrychlené a nadměrné dýchání, může se dostavit sebepoškození a často kvůli přílišnému množství kyslíku, a nebo třeba naopak kvůli nedokrvení mozku lidé můžou i omdlít. Jak říkám, jsou různé podoby a různé spouštěče, můžou lidi vyšilovat, můžou být v pohodě a potom sebou mrsknout o zem. V tomhle případě to prostě byl okamžitý nával všech negativních a trapných vzpomínek. Třeba se to stalo už i vám, mně se to umí dít docela často, že se prostě stane něco trapného, na co všichni do pár minut zapomenou, ale ve vás to zůstane a umí to vylézt zrovna tehdy, když to nejméně potřebujete. Malinko mě mrzí, že ve filmu tyhle myšlenky nedotáhly dál a neukázali právě tu situaci, kdy se vám vybaví trapná vzpomínka a vy se ji snažíte zahnat. Ale jinak ten panický záchvat byl skvělý a bylo krásně ukázané takové to uvolnění, to smíření se, to uklidnění se, které k tomu právě pomáhá, a ideálně to, že dostanete některé ty svoje emoce ven a
vyřešíte si ty problémy, které máte. V jejím případě to byla hádka s těmi kamarádkami. No a jako poslední scénu jsem si nechal scénu, ty pět základních emocí je vytěsněno. Respektive jsou uzavřeny uvnitř vědomí společně s dalšími věcmi, na které chce Riley zapomenout, nebo by měla zapomenout. Tam právě přijde na další styly animací a pár referencí, jako třeba reference na Mickeyho klubík. Jedna věc, kterou ale mega oceňuju jako hráč, je reference na Final Fantasy. Pokud jsem to teda trefil dobře, s emocemi je tam zavřená i postava ze hry, která se Riley líbila a je přesně v tom starém Sega lomeno Nintendo grafickém stylu. Vy prostě vidíte i jednotlivé pixely té postavy a chování té postavy je totálně ikonické, včetně reference na problémy s ovládáním takových postav, bugování chůze a podobně. Já prostě děkuju jako hráč. Jako jediný jsem se v kině u téhle scény mega tlemil a je mi skoro až líto všech lidí, kteří tu referenci nepochopili. Tak, to je asi taková sumarizace těch hlavních myšlenek, které jsem k filmu měl. Jakože jo, v kostce to je z části identické s jedničkou, nějaké emoci prostě drblo a myslí si, že ona je ta nejdůležitější. Ale i tak to má mnoho kvalitních myšlenek a je to prostě zážitek pro děti i dospělé. Ideálně pro děti, které pak dospějí a podívají se na film znovu. Pojďme teď na závěr udělat pár předpokladů do budoucna, protože film docela naznačil, že bude další díl. Film natukne některá témata a myšlenky, které naznačují budoucí směr, který by mohl být i dost zajímavý celkově z hlediska kinematografie, ale i psychologie. V první řadě v jedničce je naznačená první láska a randění. Tomu se ve dvojce totálně vyhnou, takže je víc než možné, že přesně o tomhle bude třetí díl. Takže těžko říct jak, ale třeba se Riley bude prát se svojí kámoškou o kluka nebo holku, třeba se rozhodne být sama a film nám dá najevo, že občas to je v pořádku, normální a potřebné. Jakože docela bych chtěl i vidět téma toho, že se s někým rozejde, tu osobu přebere její kámoška a ona si bude léčit vztah jiným vztahem. To by reálně v dnešní době někteří lidé potřebovali vidět. Druhá věc je, že smutek naznačí, že četla manuál a že ví, jak se dají vyvolat neexistující vzpomínky, respektive naznačuje deziluzi, takový ten vnitřní nereálný svět, ve kterém někteří lidé žijí a který se bojí opustit. Často to značí nějakou další krizi osobnosti a může to být třeba reakce mozku na nějakou traumatickou zkušenost, před kterou se nás snaží ochránit. To by mohlo být zajímavé téma, prostě takové to žití nohama na zemi a v realitě. A pak to může být ještě třetí možnost, že skočí o hodně víc dopředu a uvidíme už Riley v roli mamky s dětmi, ale o tom docela silně pochybuju, protože buďme k sobě upřímní, autoři už tak odvedli luxusní práci a lidi by šli třeba na 10 dalších dílů, kdyby měli pořád stejnou kvalitu. A vyplýtvat si jenom tak třeba 10 let života Riley, které by přeskočili, to není dobrý nápad z hlediska profitu. Tak jako tak, bylo to super. Je tam ještě dost myšlenek a věcí, které člověk mohl chytnout a já vám film vřele doporučuju, ideálně v okamžité návaznosti po tom, co dokoukáte jedničku. A zase si půjčím částečně slova jednoho z vás, kteří mě sledujete a nechám tu takovou myšlenku na závěr. Není vždycky snadné dát si takové zrcadlo a vidět a slyšet kritiku na chování a morálku, zvlášť pokud se to týká nás samotných. V případě filmů je to ale dobře. Příběhy a filmy jsou tu od toho, aby nás pobavili, poučili a něco nám předali. Já třeba osobně nikdy nezažil takovou tu tendenci mít masku, abych se zalíbil ostatním. Nikdy jsem nějak nelhal nebo nic nehrál, abych vypadal líp. Ale od toho jsou tyhle příběhy, abych to viděl a věděl, že se to děje a že lidé, kteří to často dělají, uvnitř trpí a často potřebují pomoc. Já vám děkuji za sledování a moc ocením vaše pohledy a postřehy, které jste měli z filmu právě vy. Taky moc děkuji členům a všem, co mě podporují, ocením like, odběr a vaše místečko v komunitě, třeba i na Discordu. A chci moc poděkovat za pozitivní ohlas u mého minulého a současně prvního rozboru filmu. Moc si toho cením a dost pro mě znamená i to, že vám třeba v něčem přišel zajímavější, než od jiného tvůrce, kterého normálně kvůli filmům sledujete. Děkuju a já se budu dál snažit, takže zase příště, čus. Hands up, then we gonna drop.